Tato výstava je věnována památce Františka Smotlachy, takže vám nyní přečtu na úvod krátké motto. František Smotlacha, narozen roku 1884 a zemřel roku 1956, byl legendární český mykolog a zakladatel českého vysokoškolského sportu. V roce 1919 začal vydávat časopis československých houbařů, nyní mykologický sborník, založil mykologický odbor České botanické společnosti a Českou mykologickou společnost. Jeho gigantické dílo v oblasti popularizace houbařství a výzkumu jedlosti a toxikologie hub je jednou z hlavních příčin toho, že Češi jsou dnes považováni za národ houbařů a provozují sběr hub v rozsahu, jaký nemá u žádného dalšího evropského národa obrobu. Takže to je jakési motto výstavy a nyní k úvodu. České specifikum houbaření bylo již nesčíselněkrát umělecky zpracováno. V literatuře je zastoupeno například v románech Bohumila Hrabala, ve výtvarné tvorbě Josefa Lady, ze současných autorů Františka Skály, objevuje se v řadě českých filmových scén. Jsme s tímto tématem dobře obeznámeni, protože každý má jistě svou vlastní houbařskou zkušenost. Přesto se Karlovy Érie podařilo k tomuto námětu nalézt celá originální a překvapivý přístup. Karel Érie se prosadil na české výtvarné scéně jako naprosto přirozený a výjimečný talent, který programově rozvíjí tradici figurativní, narativní malby, tradici poutavé obrazové výpovědi. Volně a fantastně manipuluje s realitou, přetavuje ji do formy nového, autentického sdělení s jemu vlastním nezaměnitelným humorem, nadsázkou a ironií. Kreslířská bravura, perfektnost vztahu a preciznost obrazu, obrysu neodmyslitelná od souběžně vznikající komiksové tvorby, výrazně formuje i jeho malířské dílo. Autor dovádí francouzský komiksový styl v konce 80. let 20. století do zcela nových estetických dimenzí. Přesto jeho obrazy nelze chápat jako pouhé části komiksového příběhu. Pregnantně formulovaný literární obsah je obohacen o stylovou nadstavbu, která dodává dílům nadčasovost. Také míra humoru a nadsázky je v prostředí české malířské scény zcela ojedinělá. Cyklus Houbaři vytváří autor kontinuálně od roku 2005. Vidí je svým tvůrčím zrakem jako živelné predátory ve třelce v citlivém ekosystému lesa. Jednu z výrazných podskupin představují formálně sevřené portréty, které svým psychologickým pororem překračují i rámec tématu. Druhý výrazný motiv je konkvista lesa, kde dějné události dostávají nový rozměr skrze tuto ironickou paralelu. V obrazech mykonautů se houbařský námět dostává z oblasti moralit do zvláštní transcendentální polohy. Soubor je charakteristický svým vývojovým posunem od nadsázky a sociologické parodie k daleko fantasnějšímu a meditativnějšímu pojetí. Na nových plátnech houby zastupují výrazně kladné hrdiny v kontrastu s negativními a patologickými postavami lidí. Místy se vytrácí jistý ironický tón a obrazy dosahují až mystické výpovědi. Tato vyhrocenost společně s vytříbeným humorem přesunují obrazové sdělení do daleko širších souvislostí. Cyklus je viděn očima hub a je překvapivě snadné se s tímto úhlem pohledu ztotožnit. Tím nám autor ukazuje snadnou proměnlivost dnešního pohledu na skutečnost. Karlovy Érie se v souboru houbaři podařilo z obecně banálního tématu vytěžit poznatelné maximum. A nyní bych předala slovo samotnému autorovi Karlu Érie, který zároveň představí nově vzniklé Leporello o zlobivém houbaři, které vzniklo ve spolupráci s jeho bratrem Denisem. No, já se nebudu příliš prodlužovat. Chtěl bych hlavně poděkovat galerii 21. století, že nám poskytla prostory k této výstavě, potom Comics Festu, který zaštítil celou akci. Tady je Jana Fantová, programová ředitelka festivalu. A vlastně celá tato výstava směřuje k ústřednímu plátnu, které by mělo být v podstatě s určitou poctou, s lehkou nadsázkou velkému mykologovi Františku Smotlachovi, který je poněkud opomíjená postava československé historie. Na tím jsem chtěl trošku dohnat. A chtěl bych tady ještě uvítat mého bratra Denise, který k Leporellu, které vyšlo, napsal
výborné verše, tak já ještě. Porylo asi jenom symbolicky, takže si mu přitupneme. Tak se mu daří a pokud někdo bude mít zájem, tak si ho může tady koupit za výjimečnou festivalovou cenu 150 káče. Tak já nevím, jestli se ještě bratr bych chtěl něco říct, taková byla práce na těch verších. Já bych chtěl jenom poděkovat svému bratrovi, protože díky jeho obrázku vlastně jsem mohl napsat tyto verše. Pro mě inspirací bylo ty texty, s kterými jsem se setkával v dětství, to znamená to, na čem jsme možná všichni vyrůstali, verše od Sekory a podobně. A myslím si, že chtěl jsem hlavně napsat takový text, který by byl přijatelný pro dětské publikum, takovým způsobem, aby dobře dotvářeli ten příběh, který můj bratr vytvořil. A vlastně zároveň i ta knížka je taky určitou vzpomínkou na knížky Josefa Lady a Ondřeje Sekory. Takže i v těch, jak v těch obrázcích, tak v těch verších jsme se snažili tam dostat trošku takovou tu retro patinu, já nevím, první republiky. Tak uvidíte, jak se nám to povedlo. Výstava je zahájena. Thank you.